pracovat s kontaktama po vánoční sezóně? No, tak je dobrý s nima pracovat prostě stejně jako obvykle, ale jak jsem říkal před chvílí, tak pro hodně e-shopů znamená vánoční sezóna to, že si koupí spousta zákazníků, spousta věcí, které si třeba nekupují během ostatního roku, ostatního zbytku roku. A proto, jako pokud je to váš případ, nebo kupují prostě jenom jednou za rok a potom vlastně už nikdy u vás nenakoupí, možná až další Vánoce, tak co třeba u některých klientů děláme v takovém případě, že si označíme tady ty kontakty, které přišly v rámci té vánoční sezóny, a pracujeme s nima odděleně. Třeba si testujeme, jestli otevírají ty e-maily, ty rozesílky. Pokud ne, tak je třeba vyřadíme až do toho září například, kdy zase začneme komunikovat. Takže jako nejčastější problém, který lidi mají s e-mailingem, proč se odhlásí od vás, z vašeho e-mailingu, je, že dostávají příliš mnoho e-mailů. To je jako důvod číslo jedna. A to byste měli vždycky mít na paměti. A když je takovýhle typ lidí, který prostě nechce nic řešit mimo Vánoce, a některé e-shopy to tak opravdu mají, tak je dobrý se tomu přizpůsobit, protože jinak akorát toho člověka naštvete, což není úplně vaším cílem. Takže na to bych si dal pozor, správně bych si je označil, ten segment bych klidně vyhodnocoval v rámci těch rozesílek nebo automatizace separátně. Pokud se to bude shodovat, ty výsledky z ostatní databází, tak to asi není váš případ, jo, ale pokud ano, tak bych třeba změnil ten způsob komunikace pro tady tu skupinu, nebo aspoň minimálně pro ty, který třeba nechtějí tolik komunikovat.